Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu naší série o počítačích. Doteď jsme řešili počítače jen jako izolované krabice, které se nijak nebaví mezi sebou. V takovém světě bychom si ale nemohli posílat e-maily, sdílet soubory nebo googlit. A proto si dneska vysvětlíme, jak počítače propojit do sítí a jak funguje internet. Ze všeho nejdřív musíme vyřešit, čím ty počítače spojíme. Zatím neřešme, co posíláme ani kam to posíláme, prostě jen potřebujeme ty jedničky a nuly někam přesunout. A s tím nám pomůže fyzika. Můžeme posílat elektrické signály pomocí obyčejných kovových kabelů, nebo vyzkoušet novější optická vlákna, ve kterých místo elektronů běhají paprsky světla. A pokud se chceme kabelů zbavit úplně, stačí do počítačů přidat antény, aby mohly komunikovat bezdrátově pomocí elektromagnetických vln, třeba přes Wi-Fi. My budeme všechny druhy signálu značit takovouhle přerušovanou čárou. Pak přichází druhý problém. Jak dostat data tam, kam chceme? Tohle vyřeší protokol zvaný Ethernet. Pro připomenutí, protokol je seznam pravidel, na kterých se dvě strany dohodly, aby se lépe domluvily. Při použití Ethernetu se posílaná data zabalí do takových obálek a na každou se napíšou MAC adresy odesílatele i příjemce. MAC adresa není nic jiného než takhle zvláštně zapsané číslo, které má každá síťová karta v počítači přidělené z výroby. Těžko ale budete natahovat dráty z vašeho počítače ke každému dalšímu počítači, se kterým chcete komunikovat. Proto existují switche. To jsou takové výhybky, které mají vždy několik děr neboli portů a do těch se dají strkat další kabely. Kromě toho je ve switchi ještě CAM tabulka, která funguje jako rozcesník. Když do switche přijde obálka, switch se podívá na její cílovou MAC adresu, najde si ji v tabulce a podle toho ji přepošle správným portem dál. A tam čeká buď cílový počítač, nebo další switch. S tímhle bychom si vystačili v dávných časech předinternetových, kdy stačilo spojit počítače v lokální síti, to znamená třeba jen v jedné budově. Dnes ale máme propojené počítače po celém světě a na to už jsou MAC adresy pěkně nepraktické. Jelikož jsou přidělované vesměs náhodně, není v nich žádná hierarchie, takže najít podle nich konkrétní počítač na druhém konci planety je skoro nemožné. Jako kdybyste na pohlednici z dovolené nenapsali adresu, ale číslo občanky adresáta, tím byste pošťákům taky zkomplikovali život. Proto vznikl na začátku 80. let minulého století Internet protokol a každé zařízení dostalo kromě MAC adresy ještě IP adresu, ve které už je nějaká logika. Když to šíleně zjednodušíme, dá se říct, že IP adresy dvou blízkých počítačů začínají podobně a adresy vzdálených počítačů se liší víc. Díky tomu už můžeme propojit mnohem víc počítačů do jedné obrovské sítě jménem Internet. Takovou bránou do vnějšího světa je pro každou lokální síť zařízení zvané router, který je zase připojen k dalším a dalším routerům a každý z nich má v sobě směrovací tabulku. Ta je podobná CAM tabulce, ale tentokrát je v ní napsáno, jak začínají IP adresy nejbližších sítí a kudy k nim. Pokud router adresu vůbec nepozná, pošle zprávu směrem ven do zbytku internetu. Pojďme si to ukázat na jednoduchém příkladu. Pepíček a Boženka sedí každý u svého počítače, chtějí si poslat zprávu přes internet a znají svoje IP adresy. Pepíčku v počítač se nejdřív podívá, jestli náhodou Boženka nesedí v jeho lokální síti, aby jí to mohl poslat rovnou přes Ethernet. Z IP adres ale pozná, že to tak není, a tak musí data zabalit do obálky s IP adresou a poslat je přes svůj domácí router. Ten už samozřejmě v jeho lokální síti je, a tak se to zabalí ještě do ethernetové obálky a pošle routeru. Router rozbalí vnější obálku, podívá se na IP adresu na vnitřní obálce a ze směrovací tabulky zjistí, že pro tuhle adresu musí data přeposlat na router 2. Ten je z jeho pohledu ve stejné síti, protože mezi nimi nejsou žádné další routery, a tak to zase zabalí do ethernetové obálky a odešle. Router 2 po rozbalení pozná IP adresu Boženky a protože je ve stejné síti, pošle jí to zase ethernetem. Boženka pak všechny obálky rozbalí a konečně si přečte, co jí to ten Pepíček vlastně poslal. Takhle to opravdu funguje, když známe cílovou IP adresu, ale kdo z vás si pamatuje IP adresy všech vašich oblíbených webových stránek? Mnohem jednodušší by bylo, kdybychom mohli stránku pojmenovat a někdo jiný by nám podle toho jména dal správnou IP adresu. No a přesně tohle dělají DNS servery. Server je jakýkoliv počítač, který dělá něco užitečného pro ostatní
A DNS server konkrétně funguje jako takový velký telefonní seznam. Najde nám IP adresu podle doménového jména, což je třeba edisco.cz. Doménová jména se skládají z několika domén oddělených tečkami a zase v tom je nějaká hierarchie. DNS server si totiž nepamatuje všechny adresy na celém internetu, ale stará se jen o svoji doménu. O nejvyšších doménách jako například CZ mají přehled tzv. Kořenové DNS servery, kterých jsou po světě stovky, a například o české domény se stará společnost CZNIC. Teď už nám chybí poslední dílek téhle internetové skládačky, a to jsou webové stránky. Ty první vznikly v roce 1989, když pan Berners-Lee vymyslel World Wide Web neboli WWW, nebo prostě web. Původně to měl být systém pro vědce ve švýcarském CERNu, ale dnes to používáme všichni. A jak teda web funguje? Celé to stojí na několika vynálezech a prvním z nich je protokol HTTP. Ten je v principu dost jednoduchý. Vy pošlete požadavek na webový server a on vám na to pošle odpověď. Každý takový požadavek začíná metodou, která říká, co se má stát, a URL adresou, která může upřesňovat konkrétní stránku nebo soubor. Pro zobrazení stránky slouží metoda GET, takže požadavek na zobrazení výpisku o husitech na edisco.cz by vypadal nějak takhle. S trochou štěstí nám server pošle odpověď a v ní bude správný článek. A jak taková odpověď vypadá? Je napsaná v jazyce HTML, což je další Berners-Leeho vynález. V HTML jsou části textu označené tzv. Tagy. Třeba tag P značí odstavec, A je odkaz a tak dál. Spolu s HTML dokumentem ze serveru často přijde hromada dalších věcí. Obrázky, fonty, CSS kód, který popisuje, jak má stránka vypadat, kód v jazyce JavaScript, pokud má být hodně interaktivní, a cookies, díky kterým vás server pozná, až po něm něco budete chtít příště. Webové prohlížeče jako Chrome, Firefox a Safari všem těmhle jazykům rozumí a stránku vám vykreslí na obrazovce. Když naopak potřebujete na server odeslat svoje data, ať už komentář pod videem nebo třeba heslo k přihlášení, použije se metoda POST. Trochu nepříjemné je, že takové heslo nebo číslo platební karty může po cestě někdo zachytit a přečíst si ho. Proto se většina dat před odesláním šifruje pomocí rozšířeného protokolu HTTPS. To S navíc znamená právě secure neboli zabezpečený, a pokud ho náhodou nějaká webová stránka nepoužívá, rozhodně byste tam neměli zadávat žádné osobní údaje. Od jednoduchých drátů jsme se prokousali až k internetu, takže je čas na rekapitulaci. Co všechno se stane, když do prohlížeče zadáte edisco.cz? Nejprve se prohlížeč zeptá kořenového DNS serveru na doménu CZ a pak znovu českého DNS serveru na doménu Edisco, aby získal její IP adresu. Potom zepíše HTTPS požadavek typu GET, zašifruje ho a řekne operačnímu systému, aby ho odeslal. Ten ho zabalí do obálky IP protokolu a podívá se, jestli není cílová IP adresa ve vaší lokální síti. Zjistí, že není, takže to zabalí ještě do obálky Ethernetu a pošle na váš domácí router. Ten obálku nasměruje ven k dalšímu routeru, ten k dalšímu a takhle to proleze třeba přes desítky routerů. Každý z nich zprávu přebalí do nové ethernetové obálky, aby ji mohl poslat k dalšímu nejbližšímu routeru, až se to konečně dostane k našemu webovému serveru. Ten si rozbalí všechny obálky, dešifruje a přečte ten požadavek, připraví HTML k naší domovské stránce, vloží ho do HTTPS odpovědi, zase ji zašifruje a ona pak úplně stejným procesem putuje zpátky k vám. Váš prohlížeč si toho HTML přečte a zjistí, že potřebuje ještě Edisco logo, správný font, seznam barev a další věci, takže rozešle několik dalších požadavků a jakmile dostane všechno, co potřebuje, tak vám náš web hezky zobrazí. Všechny tyhle zprávy mezi tím naběhaly třeba tisíce kilometrů a stihly to za míň než vteřinu. A jakmile kliknete na nějaký odkaz, celé se to opakuje. Teda ne úplně celé, protože prohlížeče jsou chytré a dočasně si zapamatují třeba IP adresu, logo a pár dalších věcí, aby o ně nemuseli žádat pořád dokola. Takže tohle všechno se schovává za procházením webovek. Samozřejmě existuje spousta dalších protokolů, vychytávek a komplikací, které jsme dnes nestihli, takže pokud by vás zajímalo třeba to šifrování nebo nějaké jiné počítačové téma, napište nám to do komentářů a můžeme se na to podívat příště. Ještě než odejdete, chtěli bychom vás už tradičně pozvat na letošní fyziklání.
Jde o každoroční soutěž, kde se v týmech až 5 středoškoláků řeší zajímavé fyzikální úlohy různých obtížností a kromě toho je připravený i bohatý doprovodný program na celý týden. My sami jsme se fyzikální před pár lety zúčastnili a vážně nás to bavilo. Letošní ročník se koná už 16. února v pražských Letňanech a přihlašování probíhá do 9. února. Ale jestli jste to nestihli, nevadí, další šance bude zase příští zimu. Všechny informace najdete na webu fyziklani.cz, kde se dá i rovnou zadarmo registrovat. V popisku je odkaz. To už je opravdu všechno, moc děkujeme našim příznivcům na Patreonu, ale i těm, kdo přispívají tlačítkem díky tady pod videem, odebírají nebo lajkují. Mějte se krásně a zatím čau.